Dámy a pánové, vítám vás u další epizody ke hře Resident Evil Village. A pokračujeme dál za Chrise. Tady jsme vlastně skončili v laboratoři Mirandy, trošku jsme si tady početli, no a čeká nás cesta dál, takže zámek už ustřelíme, protože munice mám úplně hafo, takže uvidíme, co nás tam bude čekat. Počkejte. Show me your hands. Umbrise, this is Alpha. Where is Miranda right now? Still at the ceremony site. Whatever she's doing, she's staying put. Fucked me, yo. God damn. It really is you. I'm glad you saved me. Why are you here? I was caught in Houston experiments. Wait, did you say Mia? Mia Winters? In the flesh. What's the situation up there? Kind of a war going on. Nothing we can't handle. Don't get distracted. Stick to the mission. I'm headed to the ceremony site. Wait. You can't leave me here. You promised, damn it. You said that you would keep us safe. We did everything that you asked. We moved over here, everything. And I didn't care. So long as we were together. So you tell me. Where is my husband? Manžel je mrtvej. Dcera roztvrcená. He's gone. I couldn't save him. But I can save Rose. Come on. It's not safe here after all. Teď najednou jí bereš sebou. What do you mean he's gone? He's dead. I'm sorry, Mia, but we have to leave. We have to destroy this village. No! You're wrong. I tried to keep this a secret, but... Ale? You don't understand how special he is. Okay. Je výjimečný. Uvidíme, jak moc. To on fakt ožije. Jako asi jsem to trošičku čekal, jo, ale i tak mě to překvapilo. Kamo, když byl dead, co čekáš? Kde já musím? Jsi po té říčce. Cože? Ellen? How are you here? You're dead. Dead? I mean... No jo, něco ti vyrvalo. She... No. I still have to save Rose. Wrong! It wasn't Miranda. You were always dead. What are you saying? I can still... See? Miranda didn't kill you. You mean you didn't think it was weird? No matter how much you got hurt? Remember? Years ago, the Baker House. You were murdered by Jack.
You died there 3 years ago. That's impossible. No way. To bylo vlastně v sedmičce, tu jsme nehráli ještě. Quit messing with my head. You shouldn't be walking. Screw you! What am I? I did all that. Rose, Mia, I... Now do you get it? Your whole body is nothing but mold! You can't ever see your family again. Family. No. Rose. I have to save my daughter. Teď jsem si všiml, oni nám dorostli i prsty. Wow, tak tohle to bylo hodně zvláštní. Takže on je celou dobu už mrtvej? A vlastně se skládá celý z té plísně, nebo? Wow. Poučkej, ne. My carriage, Ethan. You were having a nightmare. Joha, tak to byla můra. Dobrý. Duke? Your battle with Heisenberg was a sight to see, but to think Miranda would show herself. How long have I been out? Not long till dawn. Duke, I need a favor. Take me to Miranda. I assumed as much and am already on the way. Super. We should arrive shortly. Thank you. But Ethan, are you sure of this? Your body is, well, falling apart. Yes. Foolish of me to ask. Speaking of foolish questions, who or what are you? Even I can't quite answer that. Přitom to by mě taky docela zajímalo. We're here. Kdo nebo co je? I owe you one. Mr. Winters, I'm afraid you can't return to your old world any longer. Are you ready? Yep. Yeah, I have to be. Okay. Získej zpět Rose od Mirandy. Kámo, my s sebou můžeme ještě pokecat, poobchodovat, no vypadá to, že jo. Hele, nějaký healingy, wow, tohle tady... Tady toho je celkem dost, takže pozbírám si, je tady ještě něco? Nevypadá to. Takže, než půjdeme dál, já se podívám, co prodává. This is your last chance. Jo. Kamaráde, to mi tak nějak došlo. Takže, tohle to střelíme. Tohle. Doutníček. Já si bohužel už nic neuvařím. Takže předpokládám, že tohle to všechno můžu prodat. Šperhák, ten si proč to tu nechám, kdybych náhodou ještě něco potkal. Tak, prodej to.
I can feel Lord Heisenberg's essence through it. Jo. Tak, co máme v zásobičkách? Do čeho máme tohleto? Dlouhá hlaveň. Do samopalu. Hele, jdeme do ní. Super. Tak, to máme poupgradený. Co pak tady ještě mám? Pažbu? Hele, proč ne? Super. A co máme tohleto? Součást pro brokovnici. Zvyšuje palebnou sílu a kadenci. To je docela raketka. To když tak pořídím. Ale větší kapacita zásobníků. To bych se úplně taky nebál. To by bylo docela fajn. Ale co já budu nejprve chtít? Dáme si zbrojařství. Čekej, tady dává... No, to není úplně moc damage. Mohli bychom upgradenout. Tohle to chce 100 000. Hele, já vylepším určitě ten samopal. Protože ten používám nejvíc. Co si budem? Rychlost přebíjení. A asi to už bude všechno. Já navíc nebudu mít penízky. Čekej, co jsem to ještě zahlíd? Kadenci. Naper to tam. Dobré, koupíme munici, všechno, co můžem. Takže bych to viděl. Takže koupíme. Takhle. No a tady nakoupíme, co budeme moct. Takhle. No a máme to asi všechno. Dobré. Vévodo, díky moc. Díky moc za všechny obchody, za všechno, co s nám... čím si nám pomohl, no a my se jdeme vydat dál. Tak, ukaž, mám všechno přebitý, mám. Ještě mrknem tady. Přebijem. No a jdeme si pro Rose. Mám takový pocit, že tohle to bude závěrečná epizodka. Tady mám něco, nevypadá to. Jo, dobrý, takže ještě tady budou enemáčci. Dobrý. Padne z tebe něco? Nepadne, jo? No tak to je docela zajímavý. Hele, už můžu i sprintovat, takže super. Budou padat další, nebo... Jo, budou. Za mnou čistý. Takže tohle je spíš, aby nás to maličko zdrželo. Ale neuděláme to spíš snajpou. Protože přece jenom to máme jeden náboj a do té pistole je celkem plítvám. Jenom mě trošku mrzí, že z nich nic nevypadá. Bacha, procházím. Jo, musím jít dál. Takže tady máme Mirandu. Dobře. Miranda! Interesting. Your body certainly is normal. To si píš, že není normální. Give Rose to me. Now! You will see. Once I kill you properly, Get her, now! Ok, vypadá to, že tady máme podporu. Máš něco v oku. My desires will be fulfilled. To není možné, ona nám zase veme. What the fuck?
No ty seš kočanda. No to je hnus. Počkej. To máme zábleskáček, já určitě změním. Počkej. Wow. Já popravdě nevím, co od ní mám čekat zatím, jo? Takže uvidíme, snad to na pohodu dám. Au. Počkej, ale ona jako dává pořádnej damage. Here I come. Já vím, že tam se. Hej. How about this? Okay. Die. Tak zkusím. Trošku se bránit musím. Sakra, tohle to je hnus, jak to přede mnou vyroste. Jo, tohle to je nějaký kekel, který po nás střílí. Hej. Oh, sakra ty vole, tak tohle to zabolelo. Hlavně já se zase pohybuju nějak pomalu. I shall put you to rest. Au. Dobrý, asi jsem to vykryl, nevím to jistě. Dobrý. Jako počítám, že do ní stačí jakoby pálit, že jo? Nevidím jakoby žádný jakoby hodně zranitelný místo, takže počítám, že stačí útočit. Wow. Hej, ženská, jdi ode mě. Okay. Hej, co to je za hnus? Vole, tak tohle to bylo blbý, Co tady máme? Munici, vezmu si. Ježíš, ona zase je nade mnou. Co mě zabije? Když to? Jo, hele, můžu. Tak tohle to jsem nevěděl, že to je rozstřely. Dobré, dobré vědět. Au. Zase to tady máme. Okej. Au. Jako ona nám dá damage, jo, i když se kryjí, ale není to úplně tak strašný. Náboje do brokny. Jo, jako bolí mě. Neříkám, že ne, ale celkem to zvládáme. Fuj, co to bylo? Jo, dobrý, jedním granátem všechno. Nice. Tak prosím tě, změním náboje. Jo, nezměnil. Dělej. This is nothing. Such vitality. Oh, great mega. Seš nechutná. Co to je, vole? Co to je? Vypadá to, že tohle to jí zabolelo. A sakra. Sakra. Now, Mr. Winters, I think it's time you left things in my house. Jo, super, ještě mizí. I will take back my daughter.
Mám 7 nábojů, to není úplně moc dobrotně. Kde seš? Tak obnovíme trošku zdravíčka. If I combine Rose with a Megamice, my daughter will be made manifest. A century, all for this day. After all, everyone dies. Tak jsou to ty gule nebo nejsou? Jsou? Why do you need it? Sure, you have no need. A ono si jezdí ten hnusnej balou. A ty vole, ale ona bolí jakoby neskutečně. Nabij. Dobrý. Já nevím, jestli se vyplácí takhle po ní střelit ten zábleskáč. Dobrý, na poslední chvíli, ale stihl jsem. Hele, nemohl by mi Chris hodit tu sympatickou zbraň, co používal? Počkej, jak jsem na tom? Dobrý. Jo, počkej, já mám ještě jednu hračičku. Vole, tak tohle to mě celkem zabolelo. A tak teď to používat nebudu, teď tady prt vidím. Je moje. Jo, já bych si potřeboval nemůžu. Sakra, tak tohle to není dobrý. Hey. Ever think the problem might be you, Miranda? You're not capable of real love. Ty vole, tohle to mě zabolelo. Kde? Ježíš, já nabijím. Asi v nejblbější chvíli, co se mohlo. Tak pojď ještě jednou. Au. Ty vole, já tady zhebnu. Sakra. Tak ještě jednou. Dobrý. Jdeme znova. Hele, já popravdě nevím, jak si ji úplně bránit, jo? Takže to je možná maličko problém. Měl jsem si koupit asi víc healování. Tak tohle to přeskočíme, protože to už jsme jednou viděli. You disposed of my false children and awakened the glorious Megamice. Just do not worry for little Rose. I assure you I'll provide her with true happiness. Já doufám, že má cenu teda do ní střílet. Not letting you get away. Jako vypadá trošku skrvavěle, takže snad jo, není se čeho bát. Okay. Tak tady nám vyrost nějaký hnusík. Tak do toho se asi nevyplácí střílet. Zkusil jsem, víš jak. Aha, teď jí to zabolelo, to bylo vidět. Sakra. You won't seem to keep. Ow. This is foolishness. Uh-huh. This is. Dobrý. Vypadá to, že prostě musím furt zdrhat. Au.
right. Tak, vezmeme tady tuhle tu hračku. Mám nabito, jako trošku jich potřál hápek, ale to se nějak snad zvládne. Dobrý, táhne ten smrádek za sebou, nebo co to je. Vole! Nabij. Já nevím, jestli tohle to jí nějak jakoby ublíží. Jo, tak tady to jsem mohl nějak uhnout. OK. Jo, tak tohle to jí asi krabítek nakrklo. Jo, blbý. Bereme broknu. Now, Mr. Williams, I think it's time you left things in my hands. Yes. Já budu běhat furt do kolečka, protože... Dobrý. Tak to jsem nestihl. Nevadí. Nic si nevezmeš. Dobrý, hele, zatím to celkem vychází, bych řekl. A sakra. Ale to naštěstí asi stačí se tady schovat chvilku. Tak co, budou guličky nebo co bude? Ne. Sakra, tohle to je blbý. Tohle to je podle mě její nejsilnější fáze. Nabijím, jeden náboj. Au. Někde tady jsou náboje. Dobrý, asi jsem je sebral. Nejsem si tím jistý, ale... Do prdele, ne. Your time is up. Now die. Dobrý. Tohle to je taková blbina. Ever think the problem might be you, Miranda? You're not capable of real love. Dobrý. Nějakým, no, jakoby záhadným způsobem jsem se jí vyhnul. Dobrý. Nechceš už chcípnout? Pavouk? Ne, výbušnej. Tak v mezičase si všechno přibiju, tam mi dochází munice, abych pravdu řekl. Jo, do toho už mi došlo. Tady mám munici, super. Why won't you die? Já jsem se tady nějak zašprajcl. Už dobrý. Here I come. This is how you end the winters. Ček, dobře. To ensure I never see your face, I will feed you to the Zabil jsem jí?
Au! Nezdřílej, vole! Já se nemůžu krejt, já prostě čistě musím střílet. Wow. Vypadá to, že plíseň umírá. Yes, máme jí. No, pojďem. Já na tom taky nejsem dobře. Ethan! Ethan! Come on, Ethan. Come on, Ethan, wake up! Tak on byl taky celý, jakoby asi prorostlej tou plísní, jak říkala v té noční můře. Okay. Jo, tam je ta výbušnina. There's a bomb in that thing that'll blow this whole village sky high. Hey, look at me. When I hit this trigger, we can't be anywhere near it. Ah, damn it. Mia's waiting for you. She's alive, you hear me? Alive. Mia. I'm so sorry. I love you. Keep Rose safe. Hey, hey! Hey! And you tell yourself. Now come on, it's not that much further. Watch over her. Teach her to be strong. God damn it! Goodbye, Rosemary. Ethan. Ja, takže on se definitivně obětuje. Take us up now. Wait. Where is Ethan? Get moving. We have to get clear. No. We can't go. Not without my husband. Mia, sit down and strap in. Not before you tell me where Ethan is. I know he wouldn't abandon us. Tell me what's going on. Where? What was that? I told you to sit down. No.
have you done? He's gone. I tried. He stayed so we could all escape. To je pravda. I'm sorry. Captain. You need to see this. BSAA didn't send soldiers. This is a bioweapon. What the hell were they thinking? A to jsou ty jejich vojáci, jo? Orders, Captain. Pick up the rest of the squad. Plot a course for BSAA Europe HQ. Someone's gotta pay. No tak jsme dohráli Resident Evil Village. Ono je pravda, že kdyby Ethan se vlastně jakoby neobětoval v uvozovkách, tak by asi nikdo neutekl, no, protože on by stejně umřel a vlastně akorát je zdržoval, takže udělal to, co by udělal asi každej, že jo. Máme tady závěreční titulky, tak si uděláme takový menší shrnutí. Jako na konci každé série, jak vám se hra líbila, co jste na ní říkali, nebo celkově na ten můj průchod. Vím, udělal jsem spoustu chyb, jako šlo to určitě udělat líp, jednodušejc, ale prostě, můj aim nebyl nejlepší, co si budem. Nicméně, za mě hra jako docela pecička, mně strašně se líbil ten příběh, kor třeba ten začátek. Prostě příchod do té vesnice, jak se na nás vrhli poprvé, to mě docela dostalo. Pak upírky, hodně sexy slečny, takže to se mi hodně líbilo, to byla moc pěkná část. No a celkově, líbily se mi bossové, nebyly přehnaně těžký, ale zároveň měli vždycky nějaký slabý místečko, na který se dalo přijít, což bylo hezký. Líbilo se mi, že bylo hodně jakoby typů enemáků, nebo hodně. Byly originální, jo, nebyl to prostě jeden tisíckrát předělaný, až teda v té továrně, tam to byly všechno takový mechavojáci, takže jasně, byl málo obrněný, hodně obrněný, s jednou zbraní, se dvouma, ale prostě jako sedělo mi to a hlavně mě to neskutečně bavilo, takže určitě si v budoucnu dáme i ten předchozí díl, tu sedmičku to je, myslím, že jo, sedmička, protože to je první díl takhle, první osoby z pohledu, ten jsem přeskočil, nehrál jsem ho, nemám ho zatím v knihovně, takže určitě přidám. Ať máme ten příběh vlastně kompletní a viděli jsme, jak to skončí. Mělo by být ještě DLCčko, mám pocit, že budeme hrát za tu Rose, která by měla mít nějaký schopnosti nebo prostě být celkově ovlivněná. Takže na to bych se určitě taky podíval. Nicméně, tohle to bylo na začátku té pohádce. Her parents though had searched all day and at last arrived. With rampant rage, father fought the witch, while mother's loving touch shattered the dark enchantment. But the witch was strong and father yelled, "Save our daughter!" So mother bore their child to safety as the forest was consumed. Even now, the burnt forest is a grim reminder of father's sacrifice. To this day, any child who stares too long into the charred wasteland will be haunted by nightmares of getting lost while picking berries. Hello, my dear. To byl konec vlastně té pohádky. Nicméně, dámy a pánové, určitě mi napište, co si o té hře myslíte, jak se vám to líbilo, co byste vytkli u mýho průchodu. Za to jsem vždycky rád, budu taky rád, pokud nahodíte like, případně odběr, jestli nemáte. No a my se uvidíme u nějaký další hry, u nějaký další série. Takže jo, díky moc a mějte se. Čus. Že bychom tady měli ještě prolog? Do you
you think the little boy will be able to touch the moon? Nobody can touch the moon. It's too far away. Wait, what if he has a rocket ship? Okay, then he can touch it, but it'd be very, very cold. You were being silly. I don't think the moon. Hey, Dad. Happy birthday. Sorry I missed last week. I have a lot of tests coming up. You know how it is. Talk of the goddamn devil. Duty calls. I love you. Yeah, I found her. Where else? Today of all days. We have a situation. You're needed, Evelyn. Don't you ever call me that again. Whoa, it's just a joke, Rose. I can show you things even Chris doesn't know I can do. Drsná holka. Stand down. I can handle it. Way to keep it together, Rose. You're a lot like him, you know? I know.